to si nech. Cože? To si děláš prdel. Cože? Tak to je dobrý. Lebo já mám štěstí. Jo, Mytik. To co je za rybu? To je ale bláznivá. Já nevím. Hej, ale docela těžko se to získává. Jaký mal otazník, keď získal pufferfish? ten. Asi originál. Asi originál. Ne. Sakra. Dobr. Já Mimi. jsem chytil 60 ryb. Dobře. Já jsem chytil 1000 To je ten rychlá. Jaká rychlá. Jo, to je těžký. To si chytil. Dobře. Podívej, co mám. Dobře. 90 kg a je to legendární. Dobře. Si všimni otázně, keď je žlté, je to legend. Keď je to růžové, je to mytika, jo. Keď je to zelené, je to realistik. Rok je to také zácnej. Legendární, ono to je žlutý. Jo, takže si mal žltý vykričník, to je dobrý. Tak to je ještě horší, keď mám krabici. Ale pěti lidí. Alex, No. kontroluješ mi chat? Alebo jak tebe to je jedno, lebo... Já jsem teda chytil 500. Dobré. Já mám... Jsem dostal avart. Já chci pufferfish, ale Všetko jde dobré. ta pufferfish je nejlepší, keď je v dvoch rukách. To je lepší, keď máš v dvoch rukách pufferfish. Je to peknější, ale v jedné ruce je to také divné. Ale je to zácný. Takže vím, Alex, jako. Pozví. No. Já si pufferfish. Dobře. Podívej. Jo, vidím. Blink. Blink. Teď. Jo, vidím. Vlásní, nezal. Určitě to vidím. Já vypadám, padá ta krabice. Nevím. Jo, další pufferfish. Magic! O, co to je? Co to je? Pufferfish, ale originál. P-U-F-F. Mám level 9. Počkej, ticho! Alex,